Spousta lidí místo, aby řešili sami sebe, tak řeší druhý. Kdyby se víc zaměřili na sebe a řešili to, co oni chtějí a co pro to můžou udělat a drželi si u toho nějaký pozitivní mindset, tak se tam dostanou. Jako každý člověk mám okolo sebe lidi a přijde mi, že si dost často někteří šlapou po štěstí jenom proto, že mají ten mindset negativní.